Lidi, teďko tady u nás teda... Oh... Shit. A já jsem Maki a víte dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady escape další od další, všimli jste si, tyjo, ty escapey fakt u nás jedou. Máme tady, kdy utíkáme z laboratoře, proto jsme tak spíš vypadáme jak doktoři, než aby jsme byli nějaký vědci. Ale tak vědci mají většinou taky na sobě tyhle ty pláště. No to jo, ale to zelený mi už tam moc nesedí. Jo, okej. Okay. Nevím, prostě mi to přijde víc jako doktoři, tak mi napište do komentářů, co si myslíte o tom vy. Takže asi tak. Doufám, že se nám povede, že utečeme, ale myslím si, že stopro. Jenom v to doufám, aby jsme neměli tak hodně smrtí. Jinak všimnáš si ty zelený, jak tady úplně všude. Pejte to ta kyselina. Radioaktivní. Já bych spíš řekla, jako jasný, je to kyselina 100%, ale je to spíš taková ta radioaktivní kyselina. Teďka jsme, řekněme, v Simpsonových v té továrně. Jo, ano, přesně tak. Je to takový, co jinak... zase provedl Homer? Všiml jsi z té malý šachty tady dole? A jáže. Uí, já že bych se prosáknul, tak ne. Ne, to fakt ne. Nejsi žádnej, nevím, něco, co se prosakuje. Jinak musím si dávat bacha opět na checkpointy, ne checkpointy, jo checkpointy. Počkej, to by bylo tak nějaký kužele. Bylo divný. To jsou kužele. Nebo co myslíš? No to... To fialový? No. To vypadá jak takový ty trubičky, jak něco jako nasajete. Jak máte takovou tu... Jo, ne, kapátko. Takovou, jo, něco takový, ano. Okej. Okay. Tak chápeme se. Pozor, teď se to dokonce už mění barvu. Tady to normálně jako už začíná... Proč můžeš mít dolů? Teďka mi to taky napadlo. Nemůžeš. Nemůžeš? Normálně oni tě tady ochcávají. To je svinárna. Ochcávají tě, já si myslím, že tady mělo ještě něco týct. Odsaď. A ten týpek to tam zapomněl dát. A nebo spíš to tam nedal, protože to bylo moc těžký. Vidíš mi, jakože... měl bys tam málo místa na to skočení. A myslím si, že tam bylo nějak podobně místa... Dobrý, jako předtím. Jo, já jsem si taky říkal, proč mi to nechce vzít. A jsme opět ve škole. Ne. Teďka jsme na nějaký vysoký škole, kde se učíte chemii, fyziku a podobné věci. Jo, fuj. Nevím, já jsem nikdy moc chemii neměla ráda. Myslím si... Počkej, co to vypadá? Jak to vypadá jak... Budeme tomu říkat, že to je fakt horká čokoláda. Já bych zrovna chtěl říct, že to je nebo spíš kakao. Vypadá, že se to vaří... Ta čajka, teda kakao. Vaří Coca-Cola. Jako taková ta, jak dělají takový ty pokusy s tou kolou, jestli to v tom je cukr nebo ne. Jo. No já řekla bych, že jo, Vendo. Vypadá to tak, no. Ale jdeme tou naší oblíbenou šachtou, teďka teda vypadá jinak. Ne, Vendo, kudy. Tamhle to je asi ne. Hele, čiž na to? Ne, když jo, ono to nějak... Vendo, jsou zatím, podívej. A jo. To je easter egg. To budou asi ty, co to vývojáři, bych řekla. Jo, jinak vzalo ti toho hápka. Cože? Zmrtci. Bohužel, bohužel. Pozor. Ježíš, teďka to znělo, jak kdybyste si rozlámali nějaký kosti v těle. Jak jsme dopadli? Já jsem teda třeba nic neslyšel. A jo. Dobrý, jo, někam to dalo. A slyšíš teďka tohle? Jo, to dobrý. Slyším. Dobře, takže zase tady máme obří ventilačku. Pustý, a skončí to někdy? Jo, skončí sakra. To je fakt jako zvláštní tohle už jako, no, nevím, no, ty ventilačky by se měly jako zmenšovat, tyjo. Jo, no, oni se spíše rozšířují. Ty ventilačky jsou možná mnohem větší, než vlastně ta budova, ve který jste. No, asi. To je jasný. Proč nechceš jít, Maki, na tu rezavou část? Nechci, no, radši zkus to. Mám? No, jasný. Ne. Ej, já myslel, že když máš teďka jako poslední pokus, že by tam mohl jít, že jo? Tak prej prd. Máky. A měli jsme se někam portnout? Jo, zase nás to sežralo. Jo, trošku opožděná reakce, když jsem vlastně já už utekla z té tlamy. Opět? Jo. Hele, všiml jsi z těch zubů? Jsou velmi zajímavé. Takové... Máky chce zívat. Takové 2D. Jo, pravda. Jo, doslova. Doslova. Jsou tenký jako papír, možná ještě víc. Opět jsme... Co je? Jo. Ty jsi umřela? Jo. Ježiš. Když umřeš, tak ti nebudu říkat, co uvidíš. Nevím. Říkat ti to nebudu. Mám nech se bát. Překvapit. Ne. Možná. Uf. dobře. Tak to jsem nečekal. Dobrý, mám to... Uvidím, uf.
chtěla jsem normálně zase po něčem skákat. Jinak to bude asi nějaká, řekla bych, pokusný příšera? Králík. Ne králík, jo, ale jako zvíře, prostě vlastně, obecně. Nějaká příšera, na který dělali pokusy. No, vypadalo to dost děsivě. A něco jsem zmáčknul, nic se neděje. Jo, děje. Je, pomalu se to otvírá, ještě divný. Dobrý, fu. Dobře, po páteři nahoru. Šmarja. Okej. Baky chce se zdívat, jo, dneska jsme točili. Kvendovi, jenom teďka odpoledne, protože za prvý bylo teplo. A za druhý u nás tady stavě, tak je to dost jako nesympatické, když prostě slyšíte různý strojek, fláka. Já vlastně skoro nic neslyšíte, jo. A začala jsem mu ven právě zívat. To je pěkný nápad. Tak to bylo takový jako nesympatické, jinak jo. Mají tady trošku opožděnou reakci, co se týče spawnování, bych řekla. To teda, ale nechci říkat, proč nás ta příšera vykálela klávě? Klávě, hele, asi jako jí mají někde právě u lávy, že jí jako třeba testujou. Je, yeah, pozor. Já tam nic neměla, víš? No já taky nic a pozor a už to vyteče. Jo, tak. Máš jen tak, jak jsi to měla, hele. Dem. Okej, okay, tak no, tohle je jako hustý, tohle mi přišlo teda dost originální, bych pozor, řekla. Pozor, šípy. Proč máme tady najednou šípy, jak kdybychom byli v nějakým hradu? V nějakým hradu, viď. Co to? Ale trošku to vypadá jako, že by tato věc, nebo tato pasáž by tady absolutně neměla být, že to doprčíte. Absolutně to k tomu jako nesedím. To teda. Takže to asi možná jako bude okopčené. Je to možný. Ale nevím jako proč tady tohoto sakra je, no. No, nevím. Vlastně pokaždý se buď dostanete do školy, anebo do hradu. To je pravda. Nevím, asi je přitahujou památky a školy. Dobře. Když má se a opět zívám. Maky, počkej, co tady je? Vracím se, co je tady? No zeď. No, vždyť to ti zase partne někam. Tak neportnem. OK. Rozbije ti to koule. Teďka mi to trošku přijde, jako kdyby jsme byli v Indiana Jones. Jo. Teďka odávali teda poslední poklad. Díl, což... Jsem se celkem divila, že nedávali, nebo aspoň jsem si nevšimla, že by dávali ty díly před. To já dále jsem taky nevšimnu, no. Dobrý, máme to. Dobrý, ahoj, moje oblíbené koule. A předtím vlastně byla koule a trošku jsme si vzpomněli na tu. Hele, Dule, vidíš, jak jim je v těch spajkách tam zacvaknutej. Ježíš, a jo. Chudák. Okej. Okay. A tady taky něco pozor, říkám. Pozor, koule. Jo. Tvoje oblíbená, je! A já umřel. Jo, v pohodě, já ne, já jsem to stihla. Čekej, na stranu. Dobrý, a jdu opět někam. Někam se spawnujeme a... To bude tak. Můj bože, trošku se bojím, koukni nahoru. Ne. Nejde nahoru opatření, abys nemohla skákat? Jdem to zkusit? Co když spadnu dolů, stane se něco? Nope. Jo. O, a když jsi spadla dolů, tak se to dalo dolů. To jsem právě chtěla zkusit. Zajímavé. Takže když se tak vezme, uděláme ven do takový prank. Na pokud co? Se někdo sem... Hele, někdo je tady 18. level, chvilku si, nebo stage, kde si chvilku pojď... Ne, já se chci chvilku... Já jsem omylem do toho vlezl. Dá se spavnout zpátky asi něco? Ne. To je smula, zrovna nám jde Rizrik, je v sedmý stage, jo. Jsi mu to chtěla kazit, co? No celkem jo, by se mi to líbilo, taky to pleska máš to. Chudák. Ale teda jako umřela bych i já, což je jako nesympatický, takže jdeme dál. Kdybych tam měla checkpoint a mohla tam blíz a vlastně bych se spawnula už na klasickém checkpointu, tak to by se mi asi velice líbilo. Já se ti vůbec nedivím. No, škoda. Nicméně, lidi, teďko tady u nás teda... Oh shit. Myslím si, že tohle stále slyšíte, jo? Slyšeli jste to a jako mrtě obří rána. A myslím si, že Vendo, protože končíme s natáčením. Jo. Protože mega chčije a věřím tomu, že třeba to někam praskne, nejednou nám spadne elektřina, internet a jsme v háji, takže radši točit dneska nebudeme. Doufám, že to všichni přežijete a budete v cajku a doufám, že se nebojíte bouřek. My stejně máme krásný konec. O, máme tady nějaký Escape Evil Mom. Bobby. Oby. Bobby. To bychom si mohli taky dát. Třeba příště. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme do dalšího videjka a už nejdem točit asi tak. Takže tak. Mějte se krásně a čus. Čus.